Chytré štítky jsou opravdu chytré. Stačí vytvořit štítek a přiřadit mu chytrou funkci. Každý úkol označený takovým štítkem se chová podle jeho pravidel. Můžete tak úkolu nastavit například vlastní kód štítku pro účely integrace nebo minimální interval rozdělení. Tento interval určuje, na jak malé časové úseky může být úkol v plánu rozdělen. Pohlídejte si ale pracovní dobu. V případě, že bude na úkolu, kde je vyžadována spolupráce více řešitelů, jejich společná pracovní doba kratší než minimální interval rozdělení, hodnota bude automaticky snížena na délku této společné pracovní doby. Jinak by nebylo možné takový úkol nikdy naplánovat.